Říká se mu miláček ze Superstar, nebo také slovenský Justin Bieber. Píseň z dospělosti Petra Muka z Českých Budějovic přichází v tuto chvíli zaspívat teenager z Liptova, Martin Harych. Když probudíš se mohou z nočních trápění a slunce zakousne se do tmy a všechno se promění, pak mám před sebou jen prázdnej kout, nechci s ničím tady hnout. Tančíš sama, já tančím sám. Ať se v ráno promění těžká noc a trápění, ty tančíš sama, já tančím sám. Každý jsme sám. Lehl bych si do klína a spal. Večer marně hledám hvězdy, neon je v ulicích. Bere mi tebe, vše co zbylo je náhle barvou a překrytý. Pak má před sebou jen prázdnej kout, nechci s ničím tady hnout. Jdeš městem sama, jdu městem sám. Ať se v ráno promění těžká noc a trápení, jdeš městem sama, jdu městem sám. Každý jsme tady nout. Jdeš městem sama, jdu městem sám. Každý jsme sám. Děkujem, děkujem velmi pěkně. Martin Harych. Ďakujem. Tady máme mladý holky. Funguje. Funguje to, to je dobře. Jak si ti zpívala tato těžká písnička? Sama. Úplně skvěle, fakt strašně jsem si to užil. Strašně moc. Užil? Jak ty to máš? Můžu ti tykat, ne? No jasně. Je 35 a tobě? Ne, 16. Už 2 měsíce. Jsem dvakrát, více než dvakrát starší než ty, člověče. Ano. Ty mi taky tykej, jo? Já jsem Petr, pohodě. Tak prosím tě, jestli ty taky tančíš sám, to by mě zajímalo. Jestli někdy třeba doma na koberci nebo... No tak já nevím, já jsem skoro taky ten typ, že zkrátka
tanec, ja a tanec moc nie. Skôr na tom pódiu, keď mám chuť si vyskočiť, tak si vyskočím. Keď mám chuť sa otočiť, tak sa otočím, ale inak... Teda tancoval som asi 8 rokov v súbore folklórnom, ale to sa moc nepriznávam teda. Ve folklórnym, jo? Áno. Takže trošku... Presne tak, od zemok a také veci, no. Aha, to je hezký, prosím tě. A dneska teda zpíváš si třeba doma, tak si zpěvák profesionální v podstatě dneska už. Zpíváš si taky doma před zrcadlem koupelně třeba, když si netancuješ? Ja som nikdy nemal také obdobie, že skrátka pred zrkadlom. Nikdy som to nerobil, skrátka. Vždycky, možno keď som mal novú gitaru, tak som si ju tak vyobzeral v zrkadle, ale to bolo všetko. Nikdy som nespieval pred zrkadlom. Ja, dobre. Teď vychází tvoje, nebo vyšlo už dokonce Príbeh snov, alebo vyšlo už nebo... Príbeh snov, vyšlo pred týždňom a pol. Ďakujem. No, o čem si môžu nechať devčata, ktorá budú táto CDčka a Jolky poslouchat, o čem si budú moci nechať zdát? Co je tam čeká, nebo... Čaká ich tam úplne všetko, pretože je to CDčko o všetkom, nie je to len o láske, je to skrátka o ľuďoch, o prírode, aj o láske samozrejme. Mm. Je to o všetkom a je to taký Harry Pop, má to taký moderný zvuk. Dobře. Martin Harik, dámy a pánové. Ďakujem veľmi pekne, majte sa krásne.